jako wrócę jak klacze. Bez przerwy dziurki miejsce do zalewa kampanami. Ja nie wrócę, a będę zawsze taki. Puka metna, była puka nocy. Ja nie rozumiem, ciężki rozum ludzi. Postawi się w ce, a prowadzę mi siłę. Spiśnie o to winy, dobry bez gminy. Pomyślnie rybę, ja rozprasię. Cię tu sobie ostatnia, potrzebuję gminy. Muszę gminy, że to na siebie muszę gminy. Muszę mojej tuto, się ja chcę uczestnić. Desku máme venku skorem rok, je to 8 měsíců. Měli jsme v našem původním záměru bylo prostě zjistit co nejvíc o lidech, kteří nás poslouchají a zapojit je do té desky. Takže jsme zjistili, že vlastně ty lidi, kteří nás poslouchají, tak nás mají rádi a nebudou se konfrontovat nějak jako hlubšejc jako to, co jsme vlastně potřebovali. Takže ta deska dopadla, jak dopadla. Co bys řekl, Šmudlo? Že jsem s tou deskou asi nejspokojenější ze všech tří, co jsme udělali. Jo, to je pravda. Pojďte kolem, se to přihodí, celý kilo, budu pár další. Jsme pevný jádro, to je víc než zlato. Udržuje bojko, jednou bojko. Nic to nic ví, komu to popíše, kdo bude první. Kdo se to zví a kdo dří. Co se stalo a co se mě bude dít. Kdo bude ten, kdo prdel sedne. Čeho nechá a do kary sedne. Nenechá tě s tebou v hudně. Večer si nezajmě, kvůli tobě. Jedině fáze, co s tebou zemlí. Co s tebou zelený, ten nový den vydrží. On může přijde, někdy jen pomrčo. Nikdy podrží svou přinosu. Můžu říct všechno, jak to tenkrát celý bylo. Řeknu to tobě a vím, že by nikomu. Pojďme si připí. Ta třetí deska je změna zvuku, což jakoby nikdy nezůstáváme zatím prostě furt stejný, vždycky se nějak vyvíjíme i zvukově. A hlavně tahle deska je pro nás jakoby důležitá, si myslím, po textové stránce. Tam říkáme věci, za kterýma stojíme a který jsme vždycky chtěli říct a neudělali jsme je doposavať. Já nechci mluvit tady jenom furt sám, jo, ale já osobně jsem reflektoval za prvý to, co jsem chtěl celou dobu říct, za druhý to je samozřejmě tím, že stárnu a za třetí jako nějakým způsobem jsme chtěli reflektovat i tu scénu a ten jako směr, kterým jako ten rap prostě jde. No. Takže to je taková spojitost těchto těch věcí dohromady. Já už bych si tu českou scénu bez nás ani nedovedl představit. Přesně. Já jsem rád, že to jako děláme, protože kdybychom to nedělali my, tak tady zůstane takový hrozně zvláštní jakoby... Odér. Jak je možný, že pro mě věc je jasný? Co budu kolik abstraktní? Velmi najedný, jedný kapodů. Často sůná taková svědě. Hej, co když se zavolám, se drahý. Nemám nervy, se na to koukám. Pane, to bylo, že je skupná. Dělá 10 věcí na nás. Já bych to milo, kdybylo se vždy, co měl ze mě. Počul by celý svět. Zvátě do svatého bych toho vyprávě. Zvuky si mi ukázal celý svůj malý svět. Mám to, co chceš a co potřebuješ. Proto si mi utajil a to, co jiným zakryješ. Jsou ale věci, které má mě pomateš. Nikde si neodpustí, někdy tu nevydohleš. Do ránu mě jedním slovem rychle pomateš. Ještě zase dovezeš, že ty vůbec nechceš. Pamatuji si věci, které já ho nevím. Pamatuji si ho, když na tebe mluví. Necháš mi do slaby, když se hodí. Já věci, které mě rozumí. Prostě průběžně pořád děláme na nějakých věcech, sem tam někde něco prostě nás napadne, tak to třeba natočíme, po případě natočíme něco s nějakým hostem, takže budou i letos novinky od Pio Squad, i když to třeba nebude společný nový album v tomhle roce, ale třeba v příštím roce možná vyjde nějaký solo projekt někoho z nás. Co se týče koncertů, tak prostě pokud zatím teda nevím o tom, že bychom měli v plánu nějaký úplně zvláštní turné, speciální nebo něco podobného. Pojedem určitě věci ze všech těch tří LPček, popřípadě singlů a EPček, který už jsme vydali. Taková prostě
takový výběr toho, co nás nejvíc baví hrát, plus přihodíme některé ty novější věci, které děláme, já nevím, s lidma jako Zverina, Mojareč nebo podobně. Loser. A tak dále. No a bude toho víc, té hudby prostě jsme furt při chuti, hudby bude hodně prostě. A akorát si nejsme momentálně jistý, jestli v roce 2009 vyleze jakoby deska od celých Pio. Možná to bude, vypadá to na nějaký solový projekt, vypadá to na hostovačky, vypadá to na nějaký různý fúze s někým. Přesně tak. Ale my si to jako užíváme prostě, těšíme se na naší svoji desku, kde bude, která bude jenom o našem zvuku, protože interview je hodně o Detonatovi. Příští deska bude hodně o nás. No, takhle nějak, člověče. My nikdy jakoby tour neplánujeme, nemáme žádný manažery, který by nám obvolávali kluby, prostě hrajeme tam, kam nás lidi pozvou, tak to je každý rok, takže prostě, když si nás pozvete do vašeho města, tak přijeme do vašeho města. Když si u mě dá, to je moje, to je tvoje, cetinky jako růže, bohy, bohy, bytě. Jediný večer s tebou je plný, víte se jen samotě, že našim šampo za na nás teplo. Musíme muziku, my jste vykrátil. Si rozpadl, to oblečená na leto, pomalu se slikni a otoč se na tyko. Rozdělí masáže, držeme u nohou, tvý tělo bude tít, výzkať do polohou. Víš to velmi širý, namažu krémy košíři. Vytáhnu kytaru a rozehraju strůj.